Přišel jsem do hospody a požádal hostinského o víno. Hostinský mi ho podal a já se napiju. Najednou se mi zatočila hlava a já omdlel. Probudil jsem se zmlácený a zbitý na vozíčku, na kterém mě někdo vezl dlouhou kachličkovanou chodbou. Na jejím konci byla místnost, kde byly volně poházené mrtvoly různých lidí různého věku. Ale jedno měli společné, všichni neměli v těle žádnou krev. Byli narváni do velkého lesu, do kterého by se vešlo 5 lidí. Udělali se jim díry do kůže, tak, aby z nich teklo co nejvíc krve. Pak se lis začal otáčet a vymačkal z nich veškerou krev. Někdy se nedávali do lisu, někdy se za řetězy věšeli vzhůru nohama, aby se jim do hlavy dostalo co nejvíc krve. Pak se do ní udělal otvor, ze kterého tekla krev do kýblu pod tím tělem. Byl jsem svázaný na vozíčku a uviděl jsem toho hostinského, který mi nabídnul to víno. Měl v ruce injekční stříkačku. Co si to do prdele udělal? Začal jsem se cukat na vozíčku. Hostinský se šíleně zasmál a pověděl. Nechal se mi napít normálního vína, ve kterém byla uspávací látka. Pak jsem si je odchytil, nechal jsem z něj vymačkat veškerou krev. Pak jsem ji nechal na nějakou dobu pokvasit. Co jsi to do prdele udělal? Proč jsi zabil ty lidi? Je to tak jednoduché. Z něčeho to víno musím dělat, že jo?